Martin Kráky. Martin je technický typ jezdce, který se dlouhá léta učil ten agresivní styl a dával, nebo se snažil dávat do té svojí jízdy rychlost a agresi. A vidíte, jak nádherně se mu to... Nádherně se mu to v posledních letech daří, protože Martin do toho přidává plný principál, do toho brutální jízdy, drifty, rychlost a samozřejmě spousta omezovače. Martin Krátký! Tak, switchback, stojka na hlavě, za to budou vysoké body v akrobaci. A Martin má svůj sestavu sestavenou tak, aby využil každou jednu sekundu, každý jeden metr pro nějaký prvek a tím si zajistí vyšší bodové hodnocení než jezdci, kteří mají nějakou prodlevu před každým prvkem. Switchback stopí nádherně. Jeden z mála prvků, který přivádí pár lidí na celém světě. Titanová hrazda zajišťuje tyto krásné jiskry, které jsou efektem nejenom pro show, ale taky pro soutěž. Martin z brutálního výjezdu motorku překlopí a krásně přebrzdí do pomalých koleček a kombinace jízdy po zadním kole, kdy mění pozici sezení s nohama přes řídítka a krásný přechod HDD. High chair under lady, to znamená nohy přes řídítka při jízdě po předním kole do otočky, to 180 stupňů, to bude v sekci po předním kole taky vysoce hodnoceno. Opět akrobacie, výborně. Tak Martine, jedem, hlavně bez chyb a pádů. Switchback, je ten sekci burnout a driftování tam bude vysoké hodnocení, protože těch prvků vybudování a driftů tam máme ten hodně. Martin Krátký a jeho posledních 50 sekund finálové jízdy. Perfektní výjezd, agresivní výjezd do rychlé překlápečky a opět pomalé jízdy. Vidíte, že Martin má opravdu tu sestavu natrénovanou tak, aby pojďte ho pořádně podpořit, miláček publika, Česká republika, Martin Krátký. 4, 3, 2, 1. Obrovský. It's always doomed to fail. Will you?